Takže ahoj, já vítám všechny milovníky her a hraní samotného a zkušení a věrní fanoušci tohohle hracího kanálu vědí, že jsem kdysi na starém kanále rozehrával spoustu sérií a nedohrál jsem ji. Považuji za povinnost jednu z nich minimálně dotočit na novém kanále a to je Duna 2. Ještě, že jsem pojmenovával jednotlivý party datumově, protože se můžete krásně podívat, jak už je to chlupatý datum. Ve čtvrtém kole za Harkonneny jsem byl 1.8.2015, takže už je to rok. Dámy a pánové, je to rok, co jsme hráli naposledy. A pokud tedy chcete zabřednout do mý začátečnický tvorby, kde ne všechno bylo úplně zcela vychytáno, to možná není ještě ani teď, ale můžete se podívat, tady někde možná nechám odkaz na starý kanál a nebo ho dám do popisku videa, nevadí, budeme pokračovat tam, kde jsme skončili před rokem a to je 9. kolo za Harkonneny, 21. srpen. A já se velice těším, protože jsem dneska pustil Dunu a úplně mi zase pohltila ta atmoška, jdeme na to. Tak. Já budu okamžitě upgradeovat a to, co teďka musíme udělat v 9. kole, je prudký start a ověžit se. Totálně se ověžit, protože je velice těžký, je pošlu semka. Ještě asi trošku poladím od posledka. Rychlost hry, kde to bylo? Game Controls. Game speed, fastest, kde je to nejrychlejší? Tak v tom případě ještě nějaké. Jo, dobré. Upravoval jsem cykl do boxu a jedeme na to. Co je tady v tomhle kole nejdůležitější? Počkat, už teďka mám ten začátek úplně na hovno, protože proti nám stojí jednak samotný císař a Ordosové i Atreidové. A císař spolu s námi má atomovku, jo? Takže je velice záhadno se jednak rychle oběžit. Samozřejmě postavit nutné budovy jako harvestiárnu, začít těžit. A vzhledem k tomu, že se nacházíme úplně v posledním kole, tak se musíme bát úplně všeho. A to znamená nepřátelského červa, nebo respektive červa. Musíme se bát nepřátelských výsadkářů. A já to tady začnu odhalovat, hezky takhle od spodka. Protože pak už to bude docela masakr. Co tady uděláme? Postavíme harvestiárnu, začneme těžit. Druhou stavit těžko budeme, protože na to momentálně nemáme finance. A ono se to možná ani nevyplatí, protože ten čert nám ho stejně sežere. Našeho Harvíka. Pro ty, kteří přišli na kanál nevíce Duna, tak opakuji, přejděte zpátky. Tady někde se bude povolat odkaz na můj starý kanál, kde hraju Dunu hezky od prvního kola. Z Harkonneny až do osmičky a dneska pokračujeme 9. kolem, tedy posledním. A když se mi bude chtít, tak začneme hrát potom i za ostatní národy nebo frakce, chcete-li. Za Atreidy, kteří byli samozřejmě i v původním
knižní předloze nebo románu od Franka Herberta, anebo Ordosové, kteří jsou vymýšlení nebo dodání do počítačových her, tak co já potřebuju. Jinak předchozí díly, který jsem natáčel Duny, tak to bylo většinou tak, že jsem nějakým způsobem to stříhal přímo ve hře, že jsem to prostě típl a tentokrát to budu asi stříhat takzvaně postprodukci, že to prostě budu stříhat, až budu mít dotočíno. Uvidíme, jak to bude, jestli bude něco zajímavého nebo ne, když to bude nudný a nebudu mít co říct, ani co říkat vám. Tak to prostě stříhnu přímo teďka ve hře a odhlásím se na chvíli. Tak, potřebuji odahlovat. Já vím, že tady se někde nachází ta bulka, do které když vyjedete nebo střelíte, tak z ní... Oh, ne, tady byla. Nebyla. Zase mi to zdálo. Tak. Není dobrý mít... misily nějak moc blízko základny. Protože ty krávy debilní... Jednak po nich jdou výsadkáři a druhák, oni rádi střílej jakoby tam, kam nemají. Znamená, že se netrefí a trefí spíš vaši... A už vůbec tam nemějte devastátory. Tak, teďka to budeme plackovat, potřebujeme radar. To je důležitá budova k tomu, aby jsme mohli stavit věže. Já dám devastátory, tady říct tam čiky, jsou devastátoři. A já dám hezky dopředu. Aby v případný výbuch... ...nebyl... moc poškozující mých budov, na mých budovách. Počkej, takhle. Těžink. No to vypadá samozřejmě teďka pořád v pohodě, jo, ale jakmile oni se rozjedou na mě, tak to bude prostě totál a já si nebudu moc stíhat ani bránit. Takže ono to ze začátku může vypadat tak, že se tady hezky melu. Tak říkajíc melu hovna. A nic se neděje, ale ono se začne dít. Já to uložím, protože... co nevidět, přiletí atomovka určitě. Což se mi stalo kdysi při hraní před několika lety, mnoha, že jsem hru uložil, takhle jsem měl základnu, hodil jsem savea, a když jsem to loadnul, tak přímo nad tou základnou jsem měl save low pozici, kdy mi na ní přistávala atomovka, jo. Takže... to se mi od té doby už nepovedlo. Tak. Radar si můžete osahat na chvíli, protože zbytek devátého kola budeme těžce bez něj asi. Protože budeme přesahovat a už stavět věže. Protože až se to spustí, onem než to přijde, onem než to přijde. Jak v tom vtipu. Honem, dejte jim panáka, než to přijde. Pane bože, tak tady ho máte. Honem dalšího, než to přijde. No tak teda jo. Honem dalšího, než to přijde. A máte vůbec peníze? Já, už to přišlo. Dobře. Bylo to vtipný strašně, evidentně. Tak, počkej. Vrať se k základně. Neodhaluj to nějak moc, to není totiž moc dobře. Tak. A já teda... teď se nic neděje, tak já se tady pomaličku odmlčím. Savenu to. A až se něco bude dít, až budu trošku rozestavenější, tak se přihlásím. Tak, jsem zpátky. Zatím se nic velkého neděje, jen jsem tady odhalil pár územních kousků zase. A narazil jsem na tu bulku, ta si budu šetřit. To, tam je pod tím jakoby to koření, nebo jak to říct prostě. Nebo... a dokud do toho nikdo nevjede, nebo to nezničí, tak tam bude hezky uchovaný. A já si asi pravděpodobně postavím druhou harvestiárnu a začnu těžit tady, protože tady to začne být zničený bojem, takže bude na čase asi to tady asi... do prdele. Taky bych rád aspoň za začátku ten radar opravdu držel. Tady jsem si postavil tři věže, protože to je nutný a řeknu vám rovnou dopředu, že ty tři věže stačit nebudou. Je tady zatím takové tichoučko před bouří. Tak a já... tady postavím toho harvestáka, riskneme to. Další rafinérku. Odhalím to tady ještě o tenhle flíček teda.
aby ty IT věže prostě věděli dopředu, nebo věděli dopředu, já vždycky tak familiárně nazývám už jakože, oh, oni jsou holčičky moje, které mě bránějí. Ale je to lepší, když prostě, samozřejmě, když postavíte věž, tak ona se automaticky odhalí ten svůj dohled, ale já vždycky si říkám, že je lepší odhalit víc, aby ty jednotky u těch věží prostě věděli, že už se na ně něco chystá. Každopádně vzhledem k tomu, že... Jo, to dám tady takhle nějak, počkej. Semka. Vzhledem k tomu, že Dunu znám velice dobře, teda myslím aspoň tu hru, protože knihu jsem opravdu nečetl, viděl jsem pouze film a seriál. Mluvím o znalosti hry, tak už vím, kde se kdo nachází. A to uložím, protože tady budou lítat atomovky a já se budu bát. Výhoda saveu je, že ta atomovka po každý poletí někam jinam, jo, takže... Tak. Co teď? Postavím další věž, 100%. Takže já vím, ve kterých místech je kdo, takže ten s tou atomovkou, ten císař je někde zhruba tady, řekl bych. Jenomže... je obsypaný základnou jak Atreidama, tak Ordosama, takže to nebude tak jednoduchý jít přímo na palác, jo. Ale od toho máme atomovku mít, že jo, takže. Jenom mi by stále divný, že stále ještě nepřišel žádný výsadek. 99%, really. Většinou ten výsadek přijde docela brzo. A on půjde po misili, takže misilu si dáme. Já ho nechám tady. Ta druhá je kde? Ta druhá je tady. Tu lidá devastátor, takže to je v pořádku. Tak. Další věž. Řekněme tady. Tak, vyplackuju to tady ještě trošku vpředu. Ale ne těma dle, ale jenom dvouma. Hej, ty vojáčky už používat nebudu. Hleda, kdyby se naskytla fakt krajní situace. Necháme tady odpočívat na placce vzadu. To je to taková hrdiná skupinka vojáčků, kteří prostě... ve výslužbě. Tak je to správný výraz. Tak ještě tady, takhle to celý oběžuju. Ještě pak tady je asi dvě. Tak, základní, opravdu velice základní obrana by měla být hotová. Co to bylo? Production Rocket, jo takhle. Mně se totiž strašně líbí tady ta informační tabule, protože oni tam napíšou, jinak tady píšou, že potřebuju větrné elektrárny k tomu, abych měl prostě energii elektrickou. Ale píšou tam aj, že třeba nepřítel právě vypustil atomovku, jo, takže... Ují, je to veselý. Já se půjdu takhle. Jinak počítám s tím, že tenhle partík bude velice ukecaný, protože jsem po fakt dlouhý době se pustil do hraní Duníka. A asi bude strašně dlouhý, jo. Takže kdo na to nechce koukat, na to nekoukám, je to úplně jedno. Ale tohle si užijeme. Tak, tady mrdneme ještě jednu, nebo dvě, ty věže semka takhle. A pak začnu zkoušet teda obnovit radar, pokud se mi to podaří, ale bude potřeba trošku víc elektráren. Jenomže blbý je, že za chvilku budu mít potom limit... A už to tady. Jo, atomovka dopadla pěkně, úplně parádně. Viděli, teď jste to mohli vidět krásně, jaký to jsou svině. Že prostě zaútočí takhle jako vy naraz a teď půjdou podle mě i tady. A v pramení, dobrý. Zhyň. Věžičky, šikovný holky. Holky, vy jste borky. Co ty tady děláš, tak do něj ší, ne? Sláva. Tak, teďka potřebuju věž tady, jak jsem říkal. A už by to chtělo radar, jako fakt jo, obnovíme radar.
uložíme to, protože se právě vystal atomovku na nás, vybouchla krásně prostě mimo, ty krásný krátery tady zůstaly, žádná budova nebyla zničená a je to na půlku aspoň, aby ta... Protože když je jakoby pod půlkou rafinérka, tak když tam vykládá v té rafinérce ten harvester koření, tak to trvá o něco díl. Tak počkej, takže začnu. Tady bych si postavil asi, nevím, počkej, jak to udělat nějak jako úsporně, protože tady to místo sice je, ale je velice nebezpečné v určitých fázích. Já tady asi nechám průjezd, což jsem v historii snad nikdy nedělal. Ale bude to asi lepší. Tak. Teď tady nebudeme nějaké elektrárny. Tak. To je sice fajn, ale taky bys to mohl automaticky. Tak počkej. Takže devastátory si dám takhle dopředu. Ordos ne. To je deviátor. Dobře. Kluci šikovní. Já to jebnu asi takhle. Jako upřímně, můžu vám rovnou říct teďka tady hned bez okolků, že v devátém kole stavit zdi je absolutní zbytečnost. Protože ty masy, co se na nás pornou, nějaká zeď vůbec nezastaví, takže... A už máme radárek. Troufám si říct, že už máme i solidní příjem... Ty vole, jde vidět. To je snad... Děláš si prdel. Tak se to krásně zakřikl. Ale on šel vidět. To byl normálně sabotér. Už to začíná. To byl normálně sabotér a on šel vidět. Možná proti sabotérům by se ta zeď hodila, ale jenom na... A sabotér je produkční jednotka z paláce, kterou má málo věží, pořád málo věží, co to víc? Kterou má Ordos. Já je dám takhle semka. Ty vole. No, takže já následně teďka to tady vyzbrojím dalšíma věžima, obnovím tady harvestiárnu, odhalím půlku mapy a potom se vám přihlásím, jo, protože teďka se tady nebude dít nic jiného, než že mě budou takhle neustále utečit a doufám, že se s atomovkou trefí docela vedle. Tak jo. Takže, jsem zpátky, moc se neudálo, ale udála se jedna zajímavá věc, opět mi zničil sabotér, jak to krásně obešel celou tu základnu hajzl jeden ze strany, a mám mi zase zničil harvestiárnu. Protože to je prostě postava, která vám sabotuje důležitý budovy, prostě když to dělá počítač, tak samozřejmě sabotuje ty důležitý budovy, že jo, takže momentálně tady jsem neměl nic důležitějšího. A jsem bez radaru, než právě harvestiárnu. Já to uložím, protože nevím, za jak dlouho jsem přiletěl atomovka. A... Bylo co za výbuch, jo. A hlavně, chtěl jsem poznamenat jednu věc, začíná to tady odhalovat, to je v pořádku, ale vždycky, když stavíte věže, tak je dobrý ty raketové věže dát jakoby dvě vedle sebe, oni se totiž vzájemně jakoby pomáhají, nebo kryjou, nebo jak to říct. A já je vystavuju tady takhle záměrně, protože... Sakra. Devastátora pošlu pryč. Protože on když vybouchne, tak je to velice... Subcar. Jo. Co jsem to chtěl říct? Jo, co mám v plánu?
plánu mám obnovit si radar. To určitě. Vím, že harvestárnu si postavím už dozadu, protože ten hajzl mi to vždycky zničí. A... Právě jsem dopadla atomovka, já vůbec nevím, co se tady má za budovy. Ale zřejmě asi nic důležitýho. To je jenom plašky, ne? Radar, já radar do prdele. Ne, radar je tady. Jo, tak co jsem tam měl? Už nevím. No, co jsem chtěl říct, konečně mám radar, tak můžu říct. Odhalím zbytek mapy, pak to objedu takhle krásně do kolečka. Abych neobjedu, protože tady jsou základny. Ale budu se snažit. A... Chci dostat ty automatické útoky počítače někam sem, protože... Takže tady si dám palác nebo nějakou důležitou budovu a tady taky. Takže oni vlastně se pohrnou odsaď takhle a se takhle přímo do těch mých kleští tady, doprostřed. A když to vyjde a... Prodal Soník tank, drhej. Soník tank. A... Díky tomu, že já tady nechám průjezd, tak oni tomu budou věřit a budou se snažit Ježišmarja, kdo kde? Ten blbý harvester do toho najel, to je cripple. No, už mám jenom jednoho, ne? Chyba, to jsou dementi. Tak a to je tak jako, co jsem k tomu chtěl dodat. Že díky tomu oni budou se to snažit jakoby napadat. Ty budovy, ale jak to tak bude ověžený. Opravdu nešišlám, není to oběžený, ale oběžený, tak prostě budou chcípat tady, no. Takže další prioritou je obnovit harvestiárnu, to je jednak. A druhá, potřebuju dostatečně ověžit a postavit market a výrobnu na letadla. Protože market je důležitý skrze, jo přesně, tak funguje to úplně luxusně. Přesně tak se snaží dostat dozadu. Tak. Tak to tady odhalím. Jinak když se podíváte na tu mapu, tady na tu červenou část, co jsem já, tak mi to vždycky připomínalo jako tohle takový chřtán normálně psa, jo. Tohle takový ocásek tady, jo. Prostě. Saboteur destroyed. Jo. Ale tady je chyba v tom smyslu, že ten tank se rozhodl dostane, to je špatně. Oni jdou po devastátorek, no. Chtěl by to tady opravnu do prdela, tyvo, tolik věcí by to chtělo. A já nemůžu stavět, no, a je to v žití. Já nemůžu stavět, no nic. Takže, já to teďka tady celý odhalím tu mapu a přihlásím se vám, až to bude odhalený, protože budeme muset obětovat nějakou budovu a pomocí paláce nám umožnit další stavění. Takže jo, takže za chvíli se zase uvidíme a vidíte tady odhalenou celou mapu. Ne. Podařilo se mi probudit kamaráda. Doufám, že bude požírat hlavně mý kamarádský sousedy, kteří mě napadli jako první. Sandworm. Červíček. Červíček a jeho peripetie jsem zmiňoval v předchozích partech, takže pokud nevíš, o co jde a divíš se, že koukáš na devátý part Duny, měl bys zjistit v popisku videa, že jde o pokračování série a do její dokončení z předchozího kanálu, kde bude možná někde tady se potulovat odkaz. Tak, a už bude odhalíno z pola. Tam, že ho zničej, stihnou to. Zajímavostí je, že prostě Harkonnen je samozřejmě všude, jak v knížce, tak ve hrách. Je to prostě agresivní národ, který uznává jenom boj, všechno, válka a tak dále. A funguje to tady i ve hře, co se týče neutrálních věcí, jako reakce věží na červa, jo? Pokud jdete za Ordosy, co jsou tady vedený jako mírumilovný národ, jo? Tak tam ty věžani auta automaticky sami nestřílejí po červovi.
A mám pocit, že ten červ není až tak agresivní vůči jejich jednotkám jako právě proti Harkonnenu. Ale za to bych zas ruku na kule nedal, jo, takže... Utíkej, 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 taková naháníčka s červíkem, můžete si všimnout, že on je pak... 100% je to prostě nejrychlejší pozemní jednotka, tak nikdo neříká. Smolík, pacholík, běž žrát jinam. Tak. Teď se mi daří odrážet útoky, ale bohužel nemůžu stavět, že jo, takže... Potřebuju to tady nějakým způsobem odkroutit. Ne, kam jdeš ty vole? No, já mám po autě. Čau. To je jak nějaký ten National Geographic, ten... Jak koukáte na to, jak lev loví zebru. Ta zebra to má spočítaný, ale pořád se snaží. Tak tady v tomhle případě to něco podobného. No, dobře. Přidává se druhý lev v podobě písečného červa. Podařilo se mi zbudit i druhýho písečného červa, takže je to veselé. Je to hravé, tak nám zavolej. Zavolej nám do klubu a bude ti hej. Třetího, děláš si prdel, ne, už jsem myslel. Já už nevím, kolik jich je maximálně na mapě, jsem jich zažil, myslím tři, ale víc jich nebylo, stihni to. Tady něco vybuchlo? To byla atomovka, nebo? Aspoň vidíte způsob, o, jakým způsobem se dřív na staříčkých superových hrách, jakým způsobem se odhalovali... a sežrali mi ho. No nic, přišel jsem o jakou budu, tady byla elektrárna, že určitě. A to byla atomovka teda, ne, v tom případě. Nevadí, můžeme stavět a já na elektrárnu kašlu teďka momentálně. Dnes to dobiju jen tak do nějaký úspěšný míry. A postavíme si... Co já potřebuji paláci? Potřebuji prostě postavit palác, jo. Tady už máme Atreidy. No sežer, ty kdyby stál, tady mě to je jedno. Klidně sežer, aspoň po nich nic nepůjde. Právě nám umřel červ, přežral se. Takže, já teďka potřebuju postavit IX, tuším. Ježíš, uhni, zavazíš. Jo, prdele. Potřebuju IX. Já potřebuju, nepotřebuju továrnu na to. Počkej, co já potřebuju? Na tanky a pákač, nebo... To už jsem úplně zapomněl, co já potřebuji k palácu. Každopádně určitě si postavím tohle, tohle se mi hodí jako prase. A mrdnem to někam semka. A aby jsme mohli stavět letadla, protože nám urychlí návrat našeho Harveyho do svého domečku. A potom potřebuju vlastně palác, no takže jo, já se přihlásím zase za chvíli. Podařilo se mi udělat save těsně, asi 30 vteřin předtím, než soupeř vypustí atomovku, takže poslouchejte. Předtím mi dopadla krásně na tyhle všechny budovy, jo, tak... Jsem to musel loadnout. Já jsem zvedal, kam dopadne teďka. Tak pojď. Warning, pojďme. Come on. Jsem totiž zvědavý, jestli dopadne na stejné místo. Missile approaching. Dopadlo to sem, takže v tom případě dopadlo to výborně, jen jsem trochu v šoku. Tak, to můžeme uložit veselé, protože... Je to skvělé, je to růžové, je to parádní. Že předtím mi to zdevastovalo tady ty dvě věže, tuto skoro úplně a asi tři elektrárny a hořela mi i hlavní základna, takže. IX-ko potřebuju, že jo? Tyhle, co já jsem potřeboval k paláci? No potřebuju normálně Heavy Factory na to, ne? Nebo obchod, Starport.
Tak ten mrdnu semka, to je jako jistý, protože ten potřebuje kolem sebe místo, aby tam ty jednotky se mohly vykládat. Jak nebudu v tomhle partíku samozřejmě nic říkat ke všem budovám, protože opět jste si měli opět si můžete projít předchozí díly, kde se vždycky věnuju novým budovám, novým jednotkám, co se týče jako dalšího kola a postupu. Takže neváhejte jako, nemám prachy. Doufám, že Harvey někdo je. Jak nemám radar, tak vůbec nemám přehled. Jo, je tady. Už se vrací, chlapeček ušatej. Ale ty misily, když jsem sem dal, to jsem dělal docela chytře, jo. Mě ani nenapadlo, že budou tak efektivní. Takže musím zaklepat. Takže teďka můžu palácovat, že jo? IX-ko. Nebo rovnou palác. Už tam je. Takže já potřebuju nějaký příhodný místo, kam ho postavím. To bude asi tady, takhle. A nebo úplně tady dolů. Jinak tady v tom kole není možný si tu základnu nějakým způsobem krásně jako rozestavovat. Protože dokud má soupeř atomovku, tak prostě budeme žít a koexistovat na zbořeništi škaredým ošklivátským. Není zbytí. Každopádně palác stojí 999, takže na něj určitě 100% nemám. A i když vyloží všechno, co má. Takže bych těžit rychle semka. Pak bych potřeboval, pojďme se, jestli nemáme na Harvíka nějakýho levnýho, 480, dobré, to je dobrá cena. Počkej, tak já to stopnu. Protože Harvester se nám hodí, jo. Dva je více než jeden. Pošleme si objednávku. Za 10 vteřin přiletí, pokud se to nebugne. Tak. Radar je nemyslitelný momentálně. Bohužel. Tady limit stavění, takže... Počkej, takže já to tady můžu odhalovat i tak. Bez ničehož. Saboteur destroy. Takže ty dvě věže jsou úplně zlatý, jo. Předtím mi tady Saboteur dvakrát zničil Harvestiárnu a teďka prostě... A, už to přilítlo. Už to přilítává. Hlavně se nebagní, prosím. Jupí. Tak Harvíku. Pojď se nacucat. Tebe pošleme dál. To jsou myšlenkový pochody, to musí být, já jsem, když se tak nad tím zamyslím sakra, tak to musí být strašně parádní, vole, koukat na to. Na takový let's play, vole, kde tady být. tady prostě dělám kraviny, vole. Měla furt to stejný. Yes, sir. Moving out. Reporting. Construction complete. Tak. Já to tady vyplackuju aspoň. Když už nic, ať mi... konkrétně slabuju. Protože navíc prachy nemám. Postavíme palác. A půjdeme hledat první terč. Můžeme zničit cokoliv, to je úplně jedno. Třeba tady ty věže. On se to sice třeba obnoví, ale já mezi tím začnu... budu moct stavět, jo. Takže to je hlavně pro nás důležitý, aby jsme mohli... Protože každý, jak to říct, prostě na celou mapu je určitý počet budov, jo. A buď to uděláte 20 budov, 21 budov, 20 budov, anebo prostě někomu něco zničíte a pak můžete postavit vy. Jednoduchý pravidla. A já teda to zase zatím típnu a přihlásím se, až se trošku zmátořím zase, no. Tak dámy a pánové, sláva nazdar výletu, můžeme postavit palác, protože jsem si zničil výrubnu na lehkou jízdu, nebo jak to říct, prostě na GP a tak, protože... Protože ty vole, mohli jste vidět nečekaný live přenos, kdy vám atomovka padne přímo do rypák, takže to loudnem, ty vole, mě se ty se nějak dařej. Tak, zrovna postavíme palác. A co jsem chtěl říct, že jsem si zničil výrobnu na auta, protože není nutná veškeré věci, které já budu chtít na prozkoumávání. Jsou tady, většinou si když si počkám, tak tady budou za pusu, za dobrou cenu.
ale hlavně v tomhle kole pozemní jednotky budu používat pouze tehdy, až zničím nepřátelský paláce, protože můžete si myslet, že pomocí devastátorů a misil zničíte nepřítele, ale jakmile se vám za zády objeví banda premenů, tak asi těžko se něco zmůžete. Tak, pojď atomovko, kde seš? Ty vole, on se vždycky trefí úplně brutálně. To je funkce load a save, no, takže já si počkám, pak to savenu, ať nemusíme jet prostě od fakt jakoby toho původního saveu. Jakmile se mi postaví palác, tak to savenu a uvidíme, kam to doletí. Stavit to nebudu, protože když to doletí přímo na to místo, kam ho budu chtít postavit. A vidíte, že soupeř prostě s tou atomovkou má docela mužku, když už. Sejvnem. A risknem to do devítky. Ale až půjdu střílet, já tak budu docela veselý. Tak co? Vyčkávání na smrt? Warning, missile approaching. Jo, dobré. To ohořelé autíčko klidně obětujem. Tak a teď se ukážu já, dámy a pánové. Tak, co já potřebuji? Já potřebuji zničit dost budov k tomu, abych mohl stavět další budovy a to znamená, tady je relativně dost na jednom místě, takže to savenem. A zkusíme se trefit na poprvý. Už to letí vedle. Jo, tímhle způsobem prostě musíte atomovku používat, že bez saveu je to pes. Netrefí se. Mám totiž jakoby 5, 4. Jo, to je minus a tak dále. A každý to doletí nějak jinak. A vždycky jsme zkoumali nějaké teorie, jakoby jak to zaměřit, jestli to zaměřit třeba tady na ten rožek nebo takhle. Ano, to je úplně jedno, on je to prostě absolutně náhodný. Zase to doletělo úplně někam jinam. Jo, takže tady vám ukážu v praxi několik loadingů, teď to zkusím třeba semka. Nevím, na budova, když to dolítlo semka, děláš si prdel. Jestliže to doletí semka, tak chci zničit všechny tři, nebo aspoň dvě. No, to už bylo lepší. Tak, můžeme stavit, to je výborné. Takže jo. Takže já zase budu stavět tímhle způsobem, budu ničit ty odhalené věci a pak se přihlásím zase. No, tak podařilo se mi konečně nějakým způsobem dostat se z mátořice, když to tak nevypadá, že obyčejný jeep mi tady devastuje základnu. Tak se mi podařilo zůstat takový ty fázy, kdy vám jde radar a zároveň přežíváte a odhalujete ostatní části mapy. A jo, co se stalo, děláte si ze mě prdel. A podařilo se mi odhalit toto, sabotér. To znamená, že konečně můžu nechat Harvest Yarnu tady a nikdo po ní nepůjde. Takže teďka se pokusíme atomovkou sundat palác. Warning, co? Pokusím se sundat premen, jo dobrý, cipl. Takže to bylo poslední premen, doufám. Ta premen. Pokusíme se sundat sabotérský palác. Myslím, že jsem zničil něco jiného, ale já chci po těch palácích, protože to je peklo. Taky nic. Velice zábavné starovat, tak se netrefím do paláce. To je právě výhoda a nevýhoda ty atomovky. Že ono se dokáže trefit. A ideální stav. Tak, teď se můžeme začít obrňovat opět. Což bude docela nutný. Protože... Jo, on to objede. Objedí to, nestřílí do toho, dobrý, jsi šikovnej, sidechunk. My tě máme všichni rádi. Že oni půjdou po těch palácích, tak to je dobře. Já to tady zazdím a tam mrdnu ještě jednu věž, a co tři.
Já teď mám docela dost elektrické energie, protože... Jo, docela jo. Tady nějakým způsobem jsem furt myslel, že je tady ten palác Atomovko a ten palác Atomovko byl někde tady teda v tom případě. Já se budu muset nějakým způsobem dostat ještě tady a odhalit to. Protože jakmile zničíte paláce, tak už se můžete jakoby obrňovat si základně nějakým způsobem se připravovat na útok. Protože jako... Jako co chceš dělat, když soupeř má Atomovku a může tě trpět kdykoliv bude chtít. Jako stavět se s domečkama, vole. Se základnama. Úplně zbytečná záležitost. Tak, mrdneme to semka. Já to uložím, protože dlouho ta atomovka už nepřilítla. A. Asi se pojďme do marketu, jestli tam nejsou motorečky na odhalování mapy. 165, to už se radši koupím tohle, to je rychlejší, to je pomalejší, ale odolnější. Myslím si 6. Construction. Sabotér, ty vole. Jo, oni si ho obnovili, ty kurvy. Ty vole, co se to děje? Vždyť si to neobnovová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 v
boj, vole. Já budu muset trefit ještě tohle. Takže... Já to uložím, opět. Takže oni si to obnovujou, dobré, to je dobré vědět. Proč, nevím, proč jsem měl zafixováno, že to tak nedělají. Já jim budu muset zdevastovat hlavní základnu a tohle a pak už jsem v klidu. Teda aspoň od sabotéra, když už od nikoho. Mám jenom dvě síla, takže bych si měl pořídit ještě silo. Už měl ty prachy kam házet. Tamhle je ideální místečko na silo. Tady takhle. A teď bych chtěl, aby se mi ta atomovka už udělala nějaká. Jinak ono to trvá, já teďka nevím přesně jak dlouho. Ale jestli reálně o čase třeba 4 hodiny hraní, nebo možná kecám, možná je to kratší dobu. Že se ta atomovka jakoby vyrobí a můžete ji použít. Proč? To je nevýhoda toho marketu, on se občas takhle bugne a jste v hajzlu. Nemůžu stavět, vole, to je v prdeli. No nic, přihlásím se, až budu mít obě atomovky po ruce a budeme se snažit zničit tady tu troj koalici přeběhlíků. Takže jo, takže zatím. Teď taková malá vsuvka, stal se mi zajímavý bug. Protože momentálně mám jedno a druhý silo. Respektive zásobárnu, kam můžu ukládat koření. A mám 3000, když to jedno pojme 1000. Tady vidíte držení 1500, maximálně 1000. Tady taky 1500, jo. A furt mám normálně 3000. Už se mohli, jestli překročím moje 3000 nebo ne. Jde to dál? Sice nevím, kam se to ukládá, ale tohle jsem ještě nezažil, ta hra mě prostě neustále překvapuje. Nepřeřil jsem tady nějaký silo. Mám jenom dvě sila, jako jestli vidíte ještě někde, tak každý silo pojme jenom 1000 kreditů. Hlavní základna se do toho nepočítá a mám tady buglí tohle. Takže tohle je jako pozitivní bug, protože už mám 4000 a nepotřebuju sila, jo. Velice zajímavé. Tak to utratíme aspoň za letadla. Takže jo, taková malá vsuvka, která se mi stala poprvé, to jsem ještě nezažil. A to, tu dunu už mám dohranou za všechny národy, rasy. ta hra neustále překvapuje. Tak, podařilo se mi odhalit docela velkou část mapy. Potřebuji si zničit tady ten obchod, Starport. Skrze, protože je zabugovaný a ta zásilka mi tady zůstala viset a já potřebuju celku rychle stavět jakoby GP a prozkoumávací jednotky, abych si odhalil zbytek mapy. Protože kupovat to tady je to jednak většinou dražší, ale hlavně časově náročný, než se to postaví, tady si jich můžu objednat třeba 10, když jich
když ji budou mít, jo, a za 140 ještě k tomu levnic. A máme tady atomovečku a odhalil jsem, mezi tím jsem zničil ordosákům hlavní základnu, takže cokoliv jsem teďka zničím, už se nemůžu obnovit, protože nemají vlastně tu hlavní základnu, ve které si prostě můžu stavět další budovy. Takže už mě ohrožuje jenom tady, sabotérem, a toho mám ošefovanýho, protože tady na mapě si můžete všimnout, ta zelená díra, to je vždycky... tu zelenou tečku tu zachová, ale pramení. Zachovává sabotér vždy, když jakoby Piče, co to bylo? Jo, co jsi zničil já. Zachovává to zelený flek vždycky, když narazí do zdi, jo, takže to pak mate. Jo, tak teďka půjdu zničit atomovku, ať jsem úplně v klidu, protože... Takže jdeme na to. Takže pak už budu v klidu a budu moct si konečně dostavit základnu. Tak se tref. No a poprvý... Tak a touhle ranou můžu vlastně prakticky říct, že jsme vyhráli. Tam pošleme vojáky na jistou smrt. Tak. Normálně, když jsem hrával Dunu a nehrával jsem mu čistě jakoby na let's play nebo podobně, tak jsem prděl na nějaký radar a vystavil jsem si prostě úplně brutální všude tady samý paláce, jo, takže jsem úplně zdevastoval atomovkou. Ale tentokrát, i když přes ten výtečný bug, který jsem se zmínil před chvílí, že mám nekonečné úložiště kreditů, nemusím stavět síla, prostě tohle se mi fakt jako ještě nestalo nikdy. A to jsem fakt tu Dunu hrál už tolikrát. Každopádně, postavíme si starportík. Ještě jednu, ale se zase nebugne. A... od posledního střihu jsem si samozřejmě postavili výrobnu na tanky, protože jsem přemýšlel, jestli půjdeme nepřítele zničit i pozemně. Ale pozemní útoky jste mohli dělat v 6. kole, v 7. kole... V 8. už asi ne, ale v předchozích kolech jste mohli vidět pozemní útoky, tak já budu asi pomaličku devastovat atomovkama. Takže jeden palác zničený, teď zničíme tenhle palác. To bylo trošku vedle, ale já bych chtěl zničit ten palác, jo. Tak co? Teď? Je to. Všechny paláce jsou v prdeli. Počkej, ještě někde musí mít... Jo, tady. Na Fremeny. Ty už mě zase až tolik trápit nebudou. Tak. Ty vole, Harvester za pusu 150. Nic moc ceny teda, ale tak koupíme GP. A i tohle, peněz je dost. Tak. No. Tak, teď dalším cílem bude zničit tohle, ale vzhledem k tomu, že jsme jim teďka zdevastovali dost budov, tak můžeme stavit, asi postavím ještě nějaký elektrárny, ať pod máme radar k dispozici. A... počkej. Postavíme elektrárnu. Jakmile jim zničím tenhle palác, fremenský, tak si postavím asi její opravnu. Kde je ten fremení, tady mají palác. Tak co, bugne se to nebo se to nebugne? Přistává... kdysi dávno... No se to buglo, vole, já to seru. Ono někdy je lepší prostě ten obchod nebo ten starport prostě postavit úplně ze všech stran, aby nebylo prostě volné, jo. A to kašlu. Ještě jednu, už nemůžem, aha. To by to atomovku. To bylo zdlouhavý kolo. Ne, že kdysi dávno, abych se vrátil zpátky k té myšlence, tak kdysi dávno jsem hrával Dunu tím způsobem, že jsem první odhalil celou mapu úplně do každého, ani tadyhle pětníček jsem nenechal prostě černý, a až pak jsem útočil, jo.
a což mě většinou stalo mrtě kreditů na ty průzkumné jednotky. A tady v tom devátém kole, to je prostě úplně zbytečný, když to bylo. Když máte atomovku, tak to vlastně můžete devastovat z dálky. Protože pozemních útoků jsme si užili dostatek. A jako dá se to odhalit ta mapa celá, jo, ale je to pořád brutálně časově náročný a já nehodlám to devátý kolo tady hrát, jako jen tak propadá do půl dne. Takže si postavím pak další palácík a začnu to tam pomaličku ničit a devastovat. Cíl atomovky je tady ten palác, jo, takže... Tady kluci Sajčtangové jedou úplně na pohodu. A já se asi na chvilku odloučím, protože já si myslím, že opět není co tady ukazovat, i když jsem na začátku partiku si říkal, že to prostříhám až postprodukci, ale ono tady není co teďka dělat, takže počkáme, až sám nabije atomovka a pak budeme zase házet. Tak pojď. Na poprvý. Stala se mi dobrá věc, jo? Oni si postavili znova palác a jakmile se rozblikal, sotva se dostavil, hnedka přiletěla atomovka přímo na mou základnu. Takže už jsem se poučil. Teď potřebuju... Já postavím ještě jeden palác. Teď ty pošlu pryč a... Už tady odhaluju zbytek mapy opět. A jak říkám, v tom devátém kole je to takový zdlouhavý, jo, všude plno věží, spousta těch se zasekne někde. Už to není takový to pohodový odhalování mapy, jako to bylo v těch předchozích kolech. Tady je to spíš prostě už jenom o to, abych našel prostě všechny cíle, který prostě trefím atomovkou. Už to není taková zábava v uvozovkách. Každopádně všechny známý cíle máme. Takže Ordosové jsou v hajzlu, protože jsem mi zničil hlavní základnu i výrobu na tanky, takže už se nemůžu nic postavit. Tady tyhle až trefím tohle. Co to bylo? A jdeme na to rovnou, já to uložím. Až trefím jejich atomovku, tak budu v klidu. Potom trefím palác Fremenů. Vedle. Teda Fremenu, palác Fremenu od Atreidu a vítězství bude pomaličku blíž a blíž. Já nevím, teďka to budu hodně stříhat, protože nemám co povídat, protože ono už teďka bude hodně repetitivní. Dobré, trefil jsem všechno okolo, ale to, co jsem chtěl, ne? Ale no tak. Na tu vlaječku. Tref tu vlajku. Tak to bylo brutální zásah. Takže císařství je taky v hajzlu. Teď už si jenom postavím ten palác. A trefím tenhle palác. Respektive až zničím hlavní základnu. Ta je tady. Takže by bylo ideální to trefit obojí, ale tak... To už se nepovede. Takovýhle náhody se nedějí tak často. Tak, šup. Mám pocit, že mi asi spadne radar, i když by... mám to, oni mi zničili ten starport. Takže vlastně k tomu, abych postavil palác, potřebuji starport. Který pak můžete zase rozbít, ale... A začneme se trefovat dál. Sardukar destroyed. No, jsem přemýšlel o tom, že bych udělal pozemní útok. Ale to bych musel zdlouhavě ničit všechny věže a tak, a to je takový zbytečný. Takže postavíme palác. A víceméně budu stříhat vlastně akorát ty pasáže, kdy budeme ostřelovat. Že on to nebude až tak záborný pro diváka možná. Ale co se dá dělat? Dokončit tuhle sérii musíme. Já jsem moc rád, že jsem se ke hře vrátil zase po dlouhé době.
Tak, paláciku. Sardu car destroyed. Ne, posílej mrtvý vojáky. Warning, Atreides unit approaching. Atreides unit destroyed. Pak je tady taky možnost, že bych jim ty harvestry zasekl, že bych na ně zaútočil vojákem, ten harvester by ho přejel a zůstal by stát a netěžili by. Pak by se eventuálně dalo hovořit o tom, že bych na ně mohl udělat pozemní útok a postupně likvidovat budovu za budovou. Ale myslím si, že tohle už jsme si ukázali, nebo ne? No. Takže, palác je postavený. Pokusím se trefit hlavně tu hlavní základnu. A pak to zase střihnem. Dle očekávání. Jo, postavíme ještě elektrárnu. Ať mi to furt nepadá. Ale mezi tím půjdu trefit tu. Počkej, já to uložím. Mezi tím půjdu trefit tohle. Tak co? Na výsost parádní, takže prakticky teďka můžu říct, že už jsem vítěz. Tak jo, já se odmlčuju a za chvilku se přihlásím zase s atomovkou na prstě. Tak, v zákulisí jsem udělal nějaké změny, které... Ty vole, děláš si prdel. Mě budou tak dlouho srát. To není pravda, vole, to. Tam pošlu jednoho sajčtanka na přejetí těch premenů. Postavil jsem základnu tak, abych tady měl dostatečné množství paláců k atomovce. Aby to bylo samozřejmě funkční i s radarem, aby jsme viděli, kam jakoby, kam budeme mířit. A udělám to asi udělám to nějakým způsobem zábavný snad ve střihu, ať to není nudný. Nějakým způsobem tam hodím podkresovou hudbu, nějakou, kterou snad nějakou dobrou najdu. A bude to se střih padajících atomovek. Takže jdeme na to. Já to ještě naposled uložím a hurá. Tak. Budu to ukládat teda víckrát samozřejmě. Atreides unit destroyed. 5, 4, 3, 2, 1. Enemy structure destroyed. Five.
units destroyed. 5, 4, 3, 2. Warning, Atreides, you. Atreides unit destroyed. Ordos unit destroyed. Atreides unit destroyed. 5. Structure destroyed. 5, 4, 3. Enemy structure destroyed. 5, 4. Enemy structure destroyed. 5. Enemy structure destroyed. 5. Enemy structure destroyed. 5. Atreides unit destroyed. 5, 4. Five, four, three. Enemy structure destroyed. 5, 4. Five.
Five. The mission is complete. A je to tady. Konečně po roce jsem dokončil sérii za Harkonneny. Tak teď si krásně podíváme na outro a na všechny ty věci okolo. Good morning, your lordship, and congratulations. Skutečný čas je hodina a 54 minut. Když přičtu ještě ty loadingy, load save, to se tam podle mě nepočítá, tak bych se možná vyhoupl i na hodinu a čtvrt, na 2 hodiny a čtvrt. Každopádně výsledný video typuju něco málo kolem hodiny, no, možná to přesáhne přes hodinu. Uvidíme, určitě prostříhám ty neúspěšný pokusy s atomovkama, takže vy vlastně ten konec uvidíte velice rychle. A můžeme se krásně podepsat jako Heliáš, jako úspěšný hráč. Jaké lži, o čem to mluvíš?